Četl jsem, ne? Dio, tohle není jižní pobřeží Malé Asie. Co to tu je? No to není pobřeží Malé Asie. Počkej, já se podívám. Už to mám. Souřadnice mi ukazují na sever 49 stupňů 11 minut a 49 sekund a na východ je to 18 stupňů a 6 minut. V tom případě budeme určitě ve francouzské lodě. Myslíš? No, určitě. Děti, jsme tady fakt ve francouzské lodě? Jo, jo. Tyjo, tož to je dobré. Děti, a neviděli jste tady náhodou někde svatého Mikuláše? Ne. No tak nevadí, tak snad se za chvilku dostaví, no, pokud si nezapomněl GPS. No, mezi tím bychom si mohli říct, kdo to vlastně byl svatý Mikuláš. No, svatý Mikuláš byl biskup, pocházející z Myry. Pravděpodobně se narodil na jižním pobřeží Malé Asie okolo roku 270. Tyjo, to už je přes 1700 let, co žil, a přesto na něho nikdo nezapomněl a každý na něho myslí. Také udělal plno dobrých skutků. No, nedávno jsme si tady s Andělkem jeden četli, tady právě v této knize svatých. A protože se nám hrozně líbil ten příběh, tak vám ho teď Andílek přečte, může? V Mikulášově rodném městě Patara žil muž dobrého rodu, který přišel o majetek a nevěděl, jak uživit svoje překrásné dcery. Zoufalství uvažoval o tom, že je pošle do nevěstnice. Když se o tom dozvěděl mladík Mikuláš, zavalil do šatky hrudu zlata, v noci se přikladl pod okno, kde spali tři dívky, a vhodil hrudu dovnitř. Ráno otec našel zlato a vystrojil nejstarší dceři svatbu. Mikuláš potom rovněž obdaroval i jej, sestry, a tak jich zachránil před ponížením a hanbou. No, to je super, ale ještě jsem četla nedávno, jak dokonce dokázal zachránit lidi od utrpení, bídy a hladu. Tyjo, takových lidí by na světě mohlo být víc. No, to jo. A děti, jak si vůbec myslíte, že ten svatý Mikuláš vypadá? Co myslíš, jak vypadá? Jenže co jsem nesplnil je, že jsem nepoděkoval.
pamäti. Děkuji vám mnohokrát. Vidím, že jste tady velmi hodná, ale taky moc dobře vím, že někdo zlobí doma, ve škole nebo ruší příliš svaté. Ale oni to tak mysleli a určitě se chtěli polepšit, že jo? No a na důkaz toho, byste nám mohli zaspívat nějakou pěknou písničku anebo říct básničku. Tak co, umíte nějakou písničku nebo básničku? Jo.
sedíte v kostele, tak přijďte ještě tady dopředu. Vidím, že tam na lavicích sedíte. Pojďte. Thank you.